Ve čtvrtek 30. června se v restauraci Krajského úřadu Libereckého kraje sešla hodnotící komise, aby podle daných kritérií posoudila celkem 53 výrobků v 9 kategoriích přihlášených do letošního 13. ročníku soutěže o titul Výrobek Libereckého kraje z odvětví potravinářství zemědělství roku 2016. My dnes máme hlavní problém, co s našimi potravináři nebo jak jim pomoci. Není to jednoduché, oni jsou na tom opravdu nejhůře skoro z celé Evropy, co se týče dotačních programů, a my se jim snažíme pomoci. Je to v rámci lokální ekonomiky, v rámci pomoci našim lidem, a myslíme si, že jedna z forem je to, že uznáme jejich práci, to znamená, že oceníme jejich výrobky, zároveň jim dáme k tomu nějaké peníze, ale hlavně je, že postrčíme nějak jakoby dál kvalitativně v té jejich práci. Hlásí se nám čím dál více firem, hlásí se nám čím dál více výrobků. Hodnotící komise navrhla udělit ocenění Výrobek Libereckého kraje z odvětví potravinářství zemědělství roku 2016 těmto výrobkům. Jelení klobása od výrobce Folda, kozí sýr z rající typu Gouda od výrobce Farma pod Ještědem, čistozrnný chlebík od výrobce Jizerské pekárny, buchta s tvarohovou a povidlovou náplní také od výrobce Jizerské pekárny, Bohemia 12 hruška od výrobce Style Bohemia, lažanský rubín, jablko s jahodou, 100% šťáva od výrobce Moštovna Lažany, extra jahodový džem od výrobce Jana Kakose a štafetka bez lepku od výrobce Jizerské pekárny. Celkovým výhercem letošního ročníku se stal výrobek extra jahodový džem od Jana Kakose z Českého ráje. Ta naše marmeláda, já tomu říkám marmeláda, i když je to džem, tak vlastně pochází ze 85% z jahod a pouze jenom trošku cukru přidáváme. Snažíme se dosáhnout co největší kvality toho výrobku, tak možná i proto jsme získali to ocenění. Když vyrábíme naše marmelády, tak vycházíme buď ze starých receptů, to znamená z receptů našich babiček, prababiček a tak dále, kde nepřidáváme vůbec žádná ani stužovadla, ani žádnou chemii. Chemii obecně u nás nenajdete. Naše výrobky tak můžete koupit u nás marmeládovně v Turnově. Postupně tak se přidává i seznam obchodů, které nabízí naše marmelády. A vlastně veškeré informace tak se dají sehnat na našich stránkách www.marmeladyzraje.cz. Slavnostní vyhlášení oficiálních výsledků a předání ocenění vítězným výrobcům proběhne tradičně v rámci krajských dožínkových slavností, které se letos budou konat v sobotu 3. září v Mimoni.